Ahoj, zdraví vás Práža a dneska se ještě vrátíme ke Coutinhovi. Kdo jste ještě neviděl video, jak Coutinho pomůže Barceloně, tak se nejdřív určitě běžte podívat na něj. Teď vám vpravo nahoře vyskočil proklik na tohle video, tak než budete pokračovat, tak se nejdřív podívejte na tohle video, které vysvětluje, jak se Coutinho hodí do Barcelony z taktického pohledu, případně jak ho Barcelona může využít. Dost už ale o taktických věcech. Dnes se podíváme na 7 zajímavostí, které jste o Coutinhovi možná nevěděli. První zajímavostí je, že Coutinho začínal jako futsalista. Dokonce se nám podařilo najít několik záběrů z jeho dětství, tak si je pojďme společně užít. V roce 2011 se stal z Brazílií mistrem světa do 20 let, v týmu s ním nastoupil například Casemiro, Alexandro, Oscar nebo Danilo. Takže hráči, kteří stejně jako Coutinho jsou dnes velkými hráči, co se týče světového měřítka. Inter ho koupil už když bylo Coutinhovi 16 let a nebál se za něj zaplatit 4 miliony euro. V dnešní době směšná částka, ale v té době za 16-letého kluka to určitě nebylo málo a následně ho poslali zpátky na hostování do Brazílie. V Interu ještě chvilku zůstaneme. Konkrétně Coutinha vedl současný trenér Sparty Andrea Stramaccioni, který je momentálně ostře kritizovaný dokonce i v naší domácí české lize, kde vede Spartu Praha. Z Itálie se přesouváme do Anglie, konkrétně Coutinho vyměnil Inter za Liverpool, do kterého přestoupil za pouhých 13 milionů euro. V tuhle chvíli už opravdu směšná částka, ale bylo to kvůli tomu, že se neprosadil v kádru Interu. Což je ještě víc směšné, protože když se podíváme na umístění, kde se tehdy Inter pohyboval, tak to bylo okolo středu tabulky, přesto nedokázali využít potenciál Coutinho. Coutinho je sice záložník, který dokáže nastoupit na levém křídle pod hrotu nebo v záložní trojici, ale v posledních 4 letech měl více vstřelených gólů než asistencí. Od svého debutu v únoru 2013 se Coutinho podílel na 97 gólech Liverpoolu. 54 jich vstřelil a na 43 přihrál. Žádný hráč Liverpoolu si za tento časový úsek nevedl lépe. To je pro dnešek vše, ale budu rád, když se vyjádříte, zda se vám líbí i podobná videa o zajímavostech po velkých přestupech. Pokud chcete podobná videa, dejte like na video, případně to napište do komentářů. Po velkých přestupech by měla vždy následovat 3 videa. První, jak hráč pomůže danému týmu, do kterého přestoupil. Následně 7 zajímavostí, respektive rubrika Věděli jste, že? A poslední video, jak starý tým dokáže nahradit odcházejícího hráče. Takže jak už jste určitě pochopili, poslední video o Coutinhovi ještě vyjde tento týden a konkrétně to bude o tom, jak ho Liverpool dokáže nahradit. O víkendu se teda máte zase na co těšit a zase to bude z toho taktického pohledu. Každopádně nezapomeň ani na fakt, že v neděli vyšlo nové číslo online časopisu Fotbal netradičně, které je stále zdarma. Odkaz na časopis najdete v komentářích pod videem, tak se na něj taky určitě podívejte. Pro dnešek už se s váma loučím a vidíme se zase o víkendu u dalšího videa Liverpool, Coutinho, jak ho dokáží nahradit. Čau.